Čtvrtý i pátý díl našeho seriálu se věnoval výkopu jámy, ve které vyroste spodní patro nového zimáčku. Dnešní díl tuto trojici konečně uzavře. Na staveništi totiž probíhají už poslední zemní práce. Dělníci s velkou rozbrušovačkou likvidují kovové výstuhy v železobetonu. Menší kousky pak nabírá bagr a tatrovky je vozí pryč. I pracovníci, kteří se starají o stavbu bednění, se pomalu blíží ke konci. Zbývá už jen několik posledních prken. Kromě výkopu probíhají na staveništi ještě další, na první pohled méně zajímavé práce. Na Tyršově ulici se dělá nová kanalizace a v areálu staveniště pak dělníci upravují elektrické rozvody. Příští týden se na staveništi Zimáčku nebude dít prakticky nic zajímavého. Proto ani my nebudeme natáčet. Po novém roce se ale my i stavební firmy znovu pustíme do práce. A jelikož je tohle video zřejmě poslední, které vám Promotým HCD v roce 2011 přinesl, dovolte mi, abych vám všem jménem celého našeho sdružení popřál klidné prožití Vánoc a pokud možno co nejúspěšnější vstup do nového roku.